Krásné dobré ráno, já vás moc vítám u tohle nového vlogu. Už vloguju tady ze svojí kamery, ze svého foťáku, protože jsem teď s posledním, tuším dva vlogy, točila na mobil, protože se mi nechtělo tahat s tím foťákem, ale zjistila jsem, že prostě zlobí zvuk a strašně mě to mrzí, protože jste mi psali, že jste to video třeba kolikrát ani nedokoukali kvůli tomu zvuku, že to je příšerný a já točím hlavně pro vás, takže samozřejmě chci, aby to mělo prostě kvalitu a aby se vám to líbilo, aby se vám to dobře poslouchalo a aby se vám na to hezky koukalo, což se teď úplně nedělo, takže za to se strašně moc omlouvám. A už jsem strana byla tady foťák a budu doufat, že to bude lepší. Dneska je úterý 19. ledna a já jsem sama před chvílí vstala, nebo před chvílí, já jsem vstala ještě před budíkem, já jsem vstala už nějakých 8:45, já jsem budíka až na 9, takže jsem ještě ležela v posteli, dívala jsem se na seriál na Atypical na Netflixu, ještě jsem stihla kousek na HBO, koukám na seriál 4 svatby a jeden pohřeb. U toho jsem si nalakovala aspoň nechty na rukou, na nohou, protože už to bylo docela hraniční a měla jsem na to čas, tak jsem tohle aspoň udělala. No a teď teda vstávám už nějakých, já nevím, 9:30 mám pocit. A my jsem za chvilku přijet kurýr. Anička s Helčou mě inspirovaly a objednala jsem si water drops, takže ty mi teď za chvíli přivezou, tak se hrozně těším, že už si to dneska vezmu aspoň sebou. No a já si teď jdu dát snídaní, už jsem si zabalila věci, protože dneska jdu pryč, což vám hned za chvíli řeknu, takže už mám zabaleno. Teď se jdu dát snídaní a pak musím pracovat, mám strašně e-mailů a musím se rozepsat nějaký spolupráce a prostě odepisovat, takže to mě dneska čeká dopoledne. Jdu tady ještě vyndat myčku doma, musím vyvést odpadky, protože mám plný auto odpadků, takže to mě čeká. A potom prosím vás vyrážím do, tomu takhle, nejdřív vyrážím pro Berču, kterou jdu vyzvednout a pak s Berčou jedeme za Aničkou a za Helčou do Liberce, kde budeme dneska spát u Aničky, takže proto jsem si právě balila ty věci. No, takže to je takový dnešní plán, proto vlastně jsem se rozhodla dneska točit, protože budu dnešní den trávit s holkama. Ale jdeme až později z odpoledne, takže teď se tady se jdu vrhnout na to, co jsem vám tady říkala a ozvu se vám později. Namalovala, protože jdu za holkama, tak jsem si říkala, že bych mohla být aspoň trošku hezká, že jo. Jdu na návštěvu, tak by to možná bylo docela fajn, ačkoliv mám s sebou na převlečení tepláky a teplý ponožky, takže stejně nebudu úplně nějak jako hezky oblečená návštěva. Ale teď jsem tady dávala sestřih vlastně z toho svého líčení a napadlo mě, jestli by vás třeba bavilo, kdybych tady natočila nějaký samostatný video, jak se třeba každodenně líčím nebo co prostě používám, tak mi jenom sem dejte vědět, když tak do komentářů, jestli by vás to zajímalo. Já jdu pracovat. Takže já jsem dopracovala, teď jsem si tady dala proteinovou tyčinku a mezi tím mi přijel kurýr, nebo kurýr, přijel mi prostě balíček. Já jsem si objednala takovýhle průhledný obal na MacBook. Já už jsem si objednala jeden, ale objednala jsem ho nějak blbě, respektive prostě na blbej typ počítače, takže mi neseděl. Takže já se teď modlím, ať jsem konečně už objednala správnej a ať tohle ten počítač sedí, protože já potřebuju ho všude sebou tahat a prostě si ho nechci poškrábat, jo? Takže fakt na něho potřebuji nějaký takovýhle obal. A hlavně já jsem na tom starém počítači měla taky takovýhle průhledný a ještě jsem si ho polepila, což já tady mám taky samolepky, kterýma si ho chci pak ještě polepit, ozdobit, takže jdeme zkusit tady se bude sedět, jo.
Já teda nevím, jak to patří, ale hlavně doufám, že vypadá to, že... Vypadá to, že sedí! Jo! Mám to tam! Uf, protože ten předtím, co jsem objednával, tak byl strašně velký, takže já jsem se úplně bála, aby... Takže dobrý, takže to máme tady hořejšek a teď tady spodek. Nějak tady nacvaknu. Yes! Nejlepší. A je to. Krása. Takhle jsem měla totiž polepený svůj starý MacBook. Takže bych chtěla si nějak polepit i tady ten, ačkoliv mi se strašně líbí, jak je růžový, takže já ho úplně nechci jako asi takhle zazdít, jako jsem zazděla tady ten, i když mi se to jako hrozně líbí. Ale mám tady různý takovýhle samolepky, který jsem si naobjednala zase na AliExpressu, přátelé a tady nějaký takový jako holčičí, tak jsem si už tady předvybrala nějaký, který se mi jako líbí a nějak to prostě polepím, ale dneska už to asi nestihnu, protože samozřejmě jsem v takovém menším skluzu a na tohle potřebuji prostě klid, aby to bylo hezký, chápete. Takže jenom jsem tady chtěla ukázat, že potom prostě na to přijdou takovýhle různý jako samolepky. No a já jsem si ještě mezi tím stihla udělat oběd sebou, protože bych se ho nestihla asi dát, jelikož musím za chvíli vyrážet, musím totiž s těma odpadkama tady našima a zvedávám tu Berču, se kterou musíme ještě na nákup, protože holky nás zaúkolovaly nákupem, budeme kupovat nějaký okurky, jahody, Helča chce zubní kartáček, pak nám ještě budu kupovat Jagra, to vám pak ještě ukážu, co to je, byste mě pochopili. Takže já teď konc se jdu teda dobalit, jdu se oblíct a k autu. Jo, tady jsem si takhle připravila do krabičky jídlo sebou do auta, protože nechci být taková ta návštěva, chápete, jak přijede a první co, že se vrhá na jídlo. Anička nám teda prej upekla něco sladkého, na to se hrozně těším. A večer si chceme s holkama něco objednat. Ale já jsem si takhle udělala aspoň prostě do auta oběd, protože já se můžu v autě najíst, jelikož bude řídit Berča. Sice teda jedeme mým autem, ale řídit bude Berča, za což jsem ráda, protože Berča prostě ráda řídí za prvý a za druhý věří jenom sama sobě prej za volantem. A říkala, že nějak v Liberci napadlo, že tam mrzne nebo co, takže by byla radši, jestli by jako mohla řídit a já říkám, hele Berry, mi to vůbec nevadí, já ti dám svoje auto a klidně si řiď, protože já aspoň vedle tebe budu dělat DJ, budu si tam jíst, pít a budu mít pohodičku, takže mě je to úplně jedno. Já jsem chtěla říct, že jsme teď naskladnili zase velikosti i mikiny, protože to bylo vyprodaný, takže už zase máme na skladě, tak kdybyste chtěli, tak si můžete objednat. Já mám třeba velikost, ono to je velikost M, já to mám prostě radši oversized, takový jako, že to může být i spadlý na rameno, mám pod tím takhle tílko a taky takový strašně příjemný, prostě samozřejmě nejlepší. No. Abych vám teda ukázala zbytek, co mám na sobě, tak mám tady tuhle teď moji hodně oblíbenou bílou čepici z Crop Townu, myslím, že to jmenuje Crop Town. Pak mám tuhle tu kaki, zelenou obyčejnou mikinu z HMK, tam mám úplně nejradši tyhle ty basic mikiny jejich. Tady tuhle tu bundu, tu mám taky z HMK, už myslím, že vlastně z minulého roku, ta je taky skvělá. Pak tady svůj Louis Vuitton batůžek, černý kalhoty, ty mám z Primarku. A tady tyhle ty skvělý boty z Asosu, ty jsem vám tady vlastně ukazovala minule v nějakém haulu, ty jsou úplně taky výborný, takže... Takhle teda vypadám, tady mám věci sebou a jedu. Tady moje milované autíčko, který je úplně špinavý, ale v tomhle počasí je dost zbytečnýho mejt, takže vám ho radši ukážu, až bude trošku hezčí. Tady mám vevnitř ty věci na vyhození do kontejneru a já jdu tady teda si hodit věci do kufru. Takže prosím vás, už tady mám čestného hosta v autě, Berenika. Takhle, řekla mi, můžu si dojet k Lidlu aspoň, jo. Pak teda převezme řízení, k Lidlu prej můžu ještě. To zní, někde bych jakoby neměla auto a chci se zařídit hrozně. Jo, no, ale já už jsem tam řekla předtím, jsou toho nebe, jsem řekla, že ty prostě se cítíš bezpečně, když řídíš ty, takže ještě jako předávám to auto a no, prostě pojď. No, ale to nevadí teda. Hele, jakoby co mám dělat s tebou, že jo? No. Tak jedem, my jdem nakoupit okurky a takový ty různý srady, co nám holky nakázaly. Hlavně okurky a kartáček pro Helču. Přesně tak, a vajíčka, XXL. Jo, XXL vajíčka. Přesně tak, tak jako my jedem. Vajíčka, XXL a okurka k tomu. Je to zajímavý, čeká nás velmi zajímavý večer, chtěla bych říct. No, budou si dělat okurky v županu nebo. Anička je masterchef. Jo, tak tady my už asi musíme, tady pán je trošku tak to. Ne, paní ne, to byla v autě. Oni se tady poradí, jo, Praha. Mám blikačky. Je to Praha, přesně tak, přesně tak. Tak my jedem. Tak jak jsem říkala, že nám jdu koupit s Helčou Jagra, tak to je prosím vás tohle. Myslela jsem si, že ho koupím u pumpy, ale tady v Lidlu ho mají fakt za 19, takže beru Jagra, tady tohohle žlutýho. Prej je dobrý i ten modrej. Hrozně, jakoby Jagra. Přesně, beru žlutýho Jagra. Ty vole, Jagra hlavně, veď, to byly časy. Normálně bych si koupila Jagra, tak ale teď si jdu koupit nealko Jagra. No, hlavně se nevím,
Je to šmahel, Jarmuši. Ne, toho nechceme, my chceme tady. Jardu, ale zavostři se. Vydoluju ho. Dobrý. Prosím modrem, tě, ale možná vezmem celý karton, čovače. Když už tak je už bude i růžovej. Ano, i růžovej. Koník. Bývávalo, tak, když jsem chodila nakupovat buhadry, tyjo. Veď. Teď nakupujeme vejce podestýlková velikost M. Máme tam Jagra, ovoce. A ještě jdeme Aničce sehnat tady nějaký special chipsy. Tak, my už jsme na cestě, tady Beris, šoféris, tady řídí, už máme nakoupený všechno a ještě vyzvedáváme cestou náš merch s Halčou, protože kamarád se nám měl předat zaplat s autem, takže ho nemůže dovíst. Takže ještě máme mezi zastávku pro náš merch a pak už jedeme za holkama, ty už jsou teda spolu. Dívali se, že teprve vyrážíme z Prahy, ale prostě když nám dali takový náš seznam, jaký nám dali, tak nemohli čekat, že prostě nejedeme hned, že jo, samozřejmě. Přesně. Pak nechutí, kámošky, opravdu, nás jenom zneužívají. Vlastně my jsme pustili takový rohlík CZ, my jim tam jakoby vezeme nákup a podle mě nám pak řeknou, tak to zlobí. To není pro státní. Přesně. No nic, tak se vám odsadne pustí. Už to vypadá, že je jako hrozně světlo, ty vole. Je, no, přitom je tma a je úplně nechutně. No, opravdu příjemná cesta. Do Liberce, bylo super. Že prosím vás, my už jsme tady teda v Liberci, tady je kalamita, jedeme svinským krokem. I Berča, zkušený řidič, se tady docela bojí, není to jako úplně sranda, nemáme ani čtyřkolku. Tak doufáme, že dojedeme teda. No. Odbočte vpravo. Jo, odbočíme vpravo. Jako cesta je opravdu teda výborná, ale Beris je super řidič. Jsem ráda, že řídí ona, protože já vám říkám, že už bych to auto někde nechala, vystoupila a šla domů, jako pěšky. My už jsme přijeli. Vítám vás. Nebuď prostá. Ano, jsme tady u Aničky, tady je Helča. Asi týden. Hele, mám otlačený. Tak, dojeli jsme, holčičky, jste rádi, jsme tady. Tak malinko. To je strašně hezký přivítání. No nic, Beris, tak my zase pojedeme asi, ne? Už jsme vám přivezli ten nákup, tak my jedeme, čau. Já nikam dneska nejde. Milovaný, dojeli z Prahy. Přijeli za 3 hodiny, trvala cesta z Prahy. Protože nám dali za úkol, koupám kartáčky a okurky. Protože jste nám sakra dali za úkol koupit kartáčky a okurky. Okurky chtěla hledat, ty vole. A kartáče taky. Zajímalo na co chceš ty okurky. Ale ty Helče, to má tak jasně zastavení tu kamerku. My tady všechno tak když to má hledat to. Já se nemám sám utřít. Nehodí. Tak pojď, Mary. No, máš ten brousek. Eurosek, jsem říkal. A co točíme? Proč jsi poštady staty? Nerozumím. Jo, bude se pomoct. Já byl ty 3 stejný ty. Prosím tě, dej to k sebe, se chci vyfotit. Nech to tam. Každá máme jednu ruku tam. Mary, kolik je? Protože ty nepřejeme k narodinám. Kolik je? 24 bude, ne? Cože? 24. 24 je? Já jsem o 4 roky starší než ty. Ano. Jdu ti krásný život. Já to mi nepoužívala tuhle. Kam já jsem tobě přála k narozeninám, ona ještě nemá, tak ti to nechci přát. Ona se nemůže, to se nedělá tohle. Já ti přiju krásný život. To říká, krásný, říká se to, no nevadí. Ty ti přijeme krásný život, nebojíš se. Jo. A až budeš mít narozenit, tak ti to popřeješ. Jestli k tomu dojde, opravdu se říká, jak se umírá, když to přeje. No nevadí, já jsem taky taková uverčivá. Děkuji. Tak se vlastně opravdu rozluč. Tady jsme přidali pro nás Aničce dárek narozeninám, protože Anička měla narozeniny. A tady takhle to vypadá, že se jdou 3 youtubeři, jo? To je strašný. Tak. To je krásná. Co to je? To vůbec nevím. Si děláš prdě. A je k tomu květina. Nebuď prostá. Se bude koukat Levinka. Nádherná kytka, děkuju moc. Aničko, prosím tě, můžeš říct, co to je? Počkej, tusta? Ne. To je kráska. Tusta? Kámo, máš to nejradši. Eukalyptus. Eukalyptus. Ano. Hustě to je. No. Hej, mezi prsty, jak mi to vůbec. No, pojď, čuvenci. Mezi konečky prsty. Je to tam? Zase to nevoní? Já nevěřím, že to nevoní prostě. Psala se asi taky tady. Já se tím nic svýmího z těch světů. Fakt. Aha, no tak. Malinko něco tam je. Je tam mentol, je to cítí. Už to se hodí, děkuju moc. Ano. Ty jo, tam voní hodně hustě. Voní to krásně. Smrý, jako ty. Mně se líbí ten wow. Mega voní. To pak použije, vy. Ano. Děkuju moc. Ježiši, hol. Ježiš, děkuju. Ano, na bobočo, jako, mámo. Ano, děkuju moc. Je všechno došlo na obočí. To je tuška, jo, tuška. Ano. Teď máš vytetovaný obočí, proč si ho domalováváš?
Nic, jdeme dál. Helena. To máš primer pod oči. Primer na oči, děkuji ano. Moc. To zlatička holky, vůbec to nemusel nic kupovat. Dneska máš zruční stíny. Ano. Je připravena. Děkuji moc. Ale právě jeho stín. Ano. Pošťák Ondra. Moc si toho vážím, děkuji. Zdravím. Je to asi všude, jak Láďa Hruška, ty vole. Za tím pultem. Sama doma. Tak co budeš vařit? Zdravíme sandwichu wafle. Takže, hoky. Takže jdeme na to. Jak se to dělá? Svoč, to je to. Co to je co? To taky neumím, tyhle pojmy. To je strašný, to je fakt nechutný, já už se těším, až to vypnu a budu na vás koukat jako normálně, tak je třeba. Já budu celý věc. Jak mám svočnou cvičku? To byl vtip. Ale můžeš jí koštnout, víš, a říct nám, jak chutná třeba. Já to chci chutnat, já bych tak měla tu vlastně zuby. Dále, moje první věc od Aktiv. Oh my god. No doufám, že ne poslední. Ne, ne, jenom náraší, když jsi říkala, ne. Vlašky. Na vlašky. Vlašky mám ráda. Já si myslím, že vlašky tam nejsou. Já mám vlašky. 100 gramů vlašáků tam bude. To je narvaný vlašákama. To je namastné tělo. To je skvělá věc fakt. Veleda. Veleda je skvělá, ale. Je to otevřený, jakože jsi to nechtěla, tak jsem... Máma teď má na obličeji od nich nějaký skin food. Ale jo, já to dobrý. To dobrý. A to je na tělo? Jo. My budeme to združovat, jdeme dál. A teď přichází dárek od názel, čau. Jo, asi máš špinavý vlasy, to je takový názel. To můžete dneska klidně ukázat, jak to funguje, protože vždycky, když se to tam prdnu, tak mám jenom bílý vlasy. Tady je návod, ale nevadí, obrázkově ještě k tomu. No nevadí, tady jdeme dál. Já nevím číst. Kokosová voda. To ne, to není kokosová voda. Makadamový ten mám moc ráda. Šampon. To ne, já to moje šelma. Já napíšu Fructisu. Teda Garnieru. Fructisu. Ne, napíšu. To bolelo. To bolelo. Co tam dáme? Holky, tohle budu stříhat věky. Ty bane, já se omlouvám. Ne, asi ne, to nemá smysl. Oh my god, Fenty Beauty. Oh yeah. Tertinka. No, asi ne. Ne, to je lášk. Lešk. Já miluju já jsem ale tohle to je nej... On má velkou hubu, ještě mi tohle ale nejlepší věc na světě, to je gloss bomb. Já taky miluju vaši hubu. Je srdíčko granátové bloko. Mídlo z ovčího mléko. Wow. To je špinavá, má špinavý vlastně. Já koukám, co si vám nemyslí tohleky. A ten dodatek se... Kdybych chceme dítem trošku něco naznačit, no. Proč má toho víc? Protože byla asi hodná, no. Jaký náj? Náje. Náje. Je, počkej, já tady. Ty si vždycky stěžeš, že nemáš vánoční. Žádný myslelky a něco takovýho, tak. Ano, protože jsem plný dement na to. Ježišmarja, ukážu to mi to, jak to funguje. To není vánoční. Ale že má vánoční balení. No, má to, jakoby, má to motivy vánoční. To je dárková kazeta, jakou mám... Ty nezáviď, prosím tě, tam vidím tu závis v očích. Přesně. Holky, to bude hodně zvláštní velká, já se snad pustím tři najednou takhle. Předám předaný dárky. Holčičky, jsem rád, že jsme se sešli tady u Aničky. A co jdem teď dělat? Jo, jdeme se vybrat jídlo a bizárek nějaký, který se budeme dívat. Takže my se tady jdeme teď objednávat jídlo z Jungle Ginu. Tady Helče objednává. Dáváme se tady jaký bolo a já jdu first impression na Jagera. First impression. Ahojky, prosím tě, tak já tě poprosím. Jak je milá, nevím to tam. Ježiš, to je strašně dobrý, měli jste to. Říkám to dobře. Jo, tak to. A jedna hele, approved, jak dobrý. Chvalu. Je, a tady jsme dostali, co je, brownies? Jo, brownies. Brownies. Zdraví brownies. Jaká je to. Jaká je adresa? To teď tady řekni na kameru, prosím tě adresu. Štefániková. Ty jsi mi nezavostřila. No, každopádně to jenom ze 4 ingrediencí. Prej vajíčko, špaldová mouka. To bude na Instagramu. Aha, dobře, tak ne, tak to nebudu říkat, ale prostě jenom ze 4 ingrediencí. Já jsem to taky chtěla dávat. A vypadá to krásně, no, děkujeme. To já jsem taková hospodyně, holky. A přišlo nám jídlo. Teriyaki kuřátko tady pro Marianu. Ano, děkuji. Teriyaki kuřátko pro Aničku. No, dík. Teriyaki kuřátko pro Helenku. Pro Helenku. A? Když vypadá to nejlíp. Chicken strips s česnekovou parmazánovou krustou, hranolky a blue cheese omáčka. Wow, ty jsi to krásně řekla. To je pro Berču. Dobrou chuť. Tady je papání. Vypadá to nejlíp. To ani nevypadá jak opravdu doporučujeme Liberec a okolí Jungle Gin nejlepší. We'll be right back.
Tak, přesně tak. Poslední záběr dnešního dne. Už jsme odlíčený tady v pyžamu. Beris si dává na sebe krém. My tady budeme spát dnes na gauči. Tady s Berčou. Neroztaženém gauči. Já mám vánoční pyžama, ti to nechci. Kolik je hodin, holky? Po třetí? No, po třetí. No, dali jsme si zrovna kardio. Časicová. Dneska nenamalovaná. Nevidím, tak dobro. Krásné dobré ráno, holčičky. Už tady máme Lilinku. A Anička nám dělá snídaní. A co nám děláš, Ani? Jabličkové lívance. Ano. Tady jsem já. Tak ne, jo. A tady ne. Ne. Tak nic. A tady je Berísek. Dobré ráno. Jak ses vyspala? Okay. Tady jsem dostala kafíčko, tady mám Waterdrop Boost, ne, co jsem to, Focus. Ty máš jaký, Berry? Love. Love. A tamhle se stále vaří. Tak už tady máme snídaní, to je nádherný. To bylo tedy ale jako docela jako agresivní. Já ho chci. Tak holčičky, dobrou chuť. Děkujeme. Je nějaký peanut butter. Už náma konečně sedí u stolu, je tady vrchní šéf, Anička. Tak my už teda jdeme opravdu papa. Lilinka už papa, vy? Káva, kafe bez kofeinu. No. A ten hrníček jste teda vyrobila, slečno Lili? Hrníček. Ještě bych vám ráda ukázala tady Aničky výhled. Je to nechutný. Čísí kake. Číský dort, chese kake. A tady má kytičky, co dostala k narozeninám. A odpadky, co tady holky nechtějí. A odpadky. My zase přijedeme. Tak my už se tady loučíme s Aničkou, musíme jít do Prahy. Děkuji za krásnou návštěvu, holky. My děkujeme za pozvání. Jak říkám, 12 z 10. Přeji to zase znovu. Přijedeme. A tady ještě Lilinka. To Lilinka se taky louč. Já se taky mám mazit, jsem tady také. Tak já jsem tady takový jako pátý kolovozu, nevadí, jsem zvykla. Tak já už tady asi ukončím vlastně ten vlog, takže jak se to říká? Like, komentář, sledování, Mary Pracharová. Dejte mi odběr, dejte mi like a sledujte mi na Instagramu. A tady holky taky sledujte na Instagramu, dám tady vaše... Já nemám Instagram. Jsem zvědavá, jak to si pohledám. Nekecej. No, já se loučím. Lilinka taky mám. Ahoj. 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 Ahoj.